naprosto božím CAD simulátoru se podíváme na naprosto boží Dock simulátor. A hned při první spuštění téhle hry si můžeme všimnout, že tenhle pes se asi snaží s pomocí jeho uší lítat. No, taky tady vidíme úplně úžasné a krásné stromy, které mají grafiku jak z nějaký postapokalyptický éry v prvním století. Teď sice nevím, co jsem to řekl, ale určitě se to vyplatí, protože levně a chutně je nejlepší. Sice to vůbec nedává smysl, ale on se mě asi bojí, tenhle pejsiček. Se mě bojí. Já jsem mu ubral 10 životů, proto se mě určitě bojí. Neutíkej, já ti rafnu. Já tě kousnu, až z tebe zbydou jenom ty tvoje vítající. To byl nějaký čas? To je pro mě novinka, že tady byl čas. No, já mám takový dojem, že tady tohle všechno, co jsem si za tohle video prožil, ještě nebylo dost. Tak se podíváme na simulátor nosorožčího ničení města. A už jsme... Tak nejsme. Už jsme ve hře a zjistil jsem, že tahle hra se nějak podivně seká. Už ne, dobrý. Dovidět, že tenhle nosorožec by mohl být street dancer. Street dancer, podívejte se na to, na ty jeho krásné pohyby. Tohle je taková plynulá animace, že já vážně už nemůžu. Máme tady nějaký další úžasný mlýn s taky ještě větší plynulou animací, který nemůžu zničit. Nevím proč. A zničím tady seno, nebo co to je. Že mi tady mají takový krásný plot. No, tohle je úplně jak moje město, tam máme taky takový krásný plot a za ním tak trošku nic. No, já se tady úplně v tomhle poznávám. Ježíš, já nechci zoomovat na tu jeho hnusnou prdel. Ježíši Maria, jak vždycky pohodí ještě tou hlavou. Co tohle je? No, jako, já myslím, že tohle nemá ani cenu komentovat. Proč je tady nějaký úplně mini kůň? Nebo zebra, nebo zebra. Nebo koza, nebo co tohle je? Ne, já jako tuhle hru nechápu, vážně ne. No, ježiši, co to zase je? Viděli jste někdy se takhle točit debilní strom? Tak na nějakém kolo točí tohle. Co je tohle jako? Jo, aha, to je telefonní budka, pardon. Tohle já jsem to hned nepoznal. Oni tady mají i plavecký bazén, no tak to jdu hned do něho. Zničím tady kytku. Tak ne, no. Kytka je prý nezničitelná. Tak tady zničím třeba další stromeček. A nebo tady deštníček. Proč v tom bazénu rostou kytky? Proč? Ne, ne, tohle. Ne, jako v pohodě. Já mám taky doma takovýhle bazén, po kterém se dá v pohodě chodit. A rostou v něm kytky, jako to je normální. Stejně jako tady mají všichni stejné baráky a mají tady nějakou podivnou cestu, která nemá z nějakého důvodu kruhy. Aha, cesta je až tady, to je nějaké pro nějaké mini auta, ne? Ne, mají tady takovouhle cestu, do které by se nevlezlo ani jedno auto. A mají tam takové velké popelnice. Ne, já jako nemůžu, už nemůžu. A zbytek těchhle šílených her, které nevím, jestli mi úplně nepoškodili mysl, tak na ně se můžeme podívat v dalším díle. Takže se těšte na další díl a zdar z lidí!